Dobré to za okně. Tak Marťo, řekni, kam vyrážíme. A chvátej, protože už pojedu tady na hlavní a tam už se nemůžeme točit. Na Berunku jedeme. Těšíš se? Jo. Tak snad se nám to povede, ten výlet. Držte nám palce a my vyrážíme. Čus! Nahodíš taky prutej? Jo. No? Tak to je asi jasný. Jo. Ale a co vlastně ty holky vůbec, když nechodíte do školy? Kolik jich máš pořád? Nevím. Já už ani nevím, jak se jmenuju. Ne? A máš jich pořád 6 nebo 5 nebo kolik jich bylo? To já už nevím. Tak jich máš mít nebo? Ale mám černou vlásku. Jo? Jak se jmenuje? Leontýnka. Čeho? Leontýnka. Leontýnka. Oh. Pěkný jméno. A hezká? Jo. A pusa byla? Jedna. Na tvář nebo? Na tváři? Jo. A na pusu ještě ne? Tak to bude teprve, veď? Takže už ne 6, ale jenom 1. To já nevím. Já si ostatní jména už nepamatuju. Jo. A to jsou jenom bylenky, ne? Tak to se nepočítá. Ta FC už na nás čeká. Jak dlouho tam jsme? Ten Brnky? Za chvilku. Už se jenom napapáme a jedeme. Aha. Kdyby se ostříháš? Nikdy. Nikdy. A v mě to bude sen. A jako kdo chceš vypadat? Chtěl bych jako Justin Bieber. Tak ten buzík, jo. Já myslím, že chceš vypadat nějaký fotbalista. Chci Haaland. Haaland, jo. Tak jo. No, barvu máš, ale na to, blondětou. Nemyslel jsem mikiny. dres máš doma, no. Kejmo, jdeš na to nebo co? Nebo jdeš jíst? Jdu jíst. Fakt? Já myslím, že jdeš nejdřív na hodě pruty. Nejdeš, jo? Slaboučkej, nejdřív se musí na hodě pruty. Až potom je, se můžeš najíst. Tolik ranula. No, to je všechno tvoje. Takže holky už ho nezajímají, ryby už ho nezajímají. Co z toho kluka roste? KFC, kam se nedá mi to tam, budu tam vlastný ty facku. Ty klacku. Nic, já to jdu nahodit. Tak se tady naživí. Kolik je hodin vůbec? 8 hodin, do 12 času dost. To si myslím, že zvládnem tak dva kapry. Co? Tak dneska to zkusím jenom na popky s Roníčkem. Nebudu tam ani krmit, hodím to tam jenom s Pevkem. Nechám to tam do půlnoci. O půlnoci to stejně budu stahovat, takže trošku víc nakrmím, až to stáhnu, abych to pěkně ráno nahodil do nakrmeného, kde ty kapři určitě na nás budou čekat. Jsme na Berounce, je to super, letos poprvé. Těšil jsem se sem strašně, tak jsem zvědavej, jestli nás i odmění. Krásný šupináček z Berounky. Paráda. Není úplně obrovský,
Ale krásný, potěšil. První ryba. To je jasně, že potěší. Viď? První ryba. Krásný souboj jako blázen. Máme z ní velkou radost, viď? Aha. Uh-huh. Teď jsem dostal hlavičku. Promiňč. Vyklej. Pecka. Jdem ho pustit. A budeme ještě pokračovat chvilku. Viď? Uh-huh. Co mu děláš? Zakrývám mu oko. Proč? Aby se nemohl mrskat. Jo, takhle. On nevidí. Tak je v klidu, viď? Krásné dobré ráno. Je 5:30. Budíka na 16:00 jsem nezvládnu. To je na mě opravdu strašně brzo. Pruty už jsem nahodil. Včera přiznám se, že jsem čekal, že těch záběrů bude víc, když jsme měli záběr zhruba do hodinky od nahození. Do půlnoci už se nic nedělo. Tak uvidíme, co to bude dělat dneska. Martinek ještě chrápe. Já si jdu udělat snídani. A budeme doufat, že tady nějakýho ještě přemluvíme. Že to je rekord. Peklý, teda ten svět, kde ještě bobinu. Bobinu tam zjde. Bobinu. Teď máš moc povolenou brzdu, Martě. No. Cože? Ponožky nic. Vítě zima? Jo. No, už jí to jede. Modrej? No, jí dobrá rychlost. Ale za chvíli začne online, čumí ti ponožka z toho tepláku. Jsi zmrzla jsi. Tak zatím nic moc. Jenom jednoho malého kapříka a tlouště. Martinkovi za chvilku začíná online. To je výhoda. Na celém covidu, že můžeme jít na ryby, připojíme se na internet a je vlastně ve škole. Než to začne, tak si rychle připravím návazec a zkusím moje oblíbený Monsters Paradise. To by je mohlo rozhejbat. Nakrmeno tam mají, tak jim udělám čerstvý návazeček, protože tady spousta kamenů a ten háček se často tupí. Takže to jdu poladit. A pak si asi půjdu odpočinout, když se malý bude učit. Hmm.
Krásný černo. Jo, ten je pěkný. Hop. Vítám. Jsme borci. Paráda. Cezare, nech ho bejt, ty pašuku. Spokojenej? Super, spokojenej. Paní učitelko, paní učitelko, my když budeme mít záběr, tak já si budu muset odběhnout. No, přijdeš v autě. Aha, my jsme na peronce totiž. Jasný, jste na rybách, jo? Jo, dobrý. Já jsem si říkala, že to tam bude asi jinak, když tam povoluju nějaký jiný účet. Dobrý, jo, nic se neděje. V pořádku, myslím si, že asi tam nemáme, neviděla jsem Leontinku. No, dělej rychle. Vytáhni si tu brzdu. Skvělý, kámo, skvělý, šikovnej. Ty vole, kámo. Pojď, naveď mi ho tam. Jo, jo, krásný. Krásný. Tak mi ho navej do podběračku, jo? Nespěchej, jo? Máš čas, nespěchej. Skvělý. Tak teď ho přizvedni jenom už. Tak a navej mi ho tam hezky. Ne, ještě ne. Ještě jednou. A je tam. Počkej, jsem olovo. Dobrý. Je tam. Jsem se zapomněl vzít boty. Sakra. Ale kapra máš. To je hlavní. Ty jsi borec, kámo. Dej mi pět. Ten tahal. Krásnej, no. Ty jo. Super. Kolik může mít? Jo, moc ne. Bude mít třeba 5 kilo. I to je dobrý, ne? Ale... Jo. Já jsem říkal, že čekám na to velký. Nemůže mít 5 kilo. Tohle nemůže mít 5 kilo. Má mnohem víc, protože je těžký. Dobře, je těžký, ale. Krásný. Krásná ryba, pane. Ano.
jsi šikovný. Jaký byl souboj? Hodně dobrý, hodně. Super. Tak ho půjdem pustit. Nejvíc nám to tady jezdí na Elite Starberry Rambo, obalený v pastě. Tady na Beronce nám to hodně jezdí. Ta pasta vypadá nějak takhle. Ale smrdí to. Ale kaprům to asi voní. Teď to jdeme obalit obojí, tou pastou, takhle to rozmačkáme. Ukaž mi to, jak to je. Takhle, ještě trošku to rozmačkám. Co ten nehet růžovej se nosí teď, jo? To je v modě. Aha. Takhle uděláš placku, jo? Takhle uděláme placku, pak to tam takhle dá. A takhle obalíte. A zahodíš jí, jo? Ne. A je to. Je tam? No. Bojíš dále? Ne. To tahá. Jsi porodil vody. Super, máme. Akorát po večeři. Čtvrtou, to byla teda večeře. No špatná. Čtvrtá rybka. 3-1. Jde nám to. 3-1. A tak ty chytáš na jeden průl. Tak to, co to, tak to je 2-1. To musí být 2-1, protože chytám jenom na jeden průl. Hop, přímo do podběhu. Nezvedej ho.
Jo? Mhm. Tak pojď. Já nevím. Pojď, nespadni mi tam do vody. Tak krásné dobré ráno. Tak nám to zase vyšlo. Martio, vy? Konečně. Jsi rád? Vám ukáže teď zadek zrovna. Krásný. Tak, dobrý, utíkej Cezárku, běž, utíkej, běž. Běž, na zadek nikdo není zvědavý, i když ho máš pěkný. Ani na hlavu. Cezare, běž, utíkej, běž, utíkej. Ale, utíkej, dělej, šup, utíkej. Tam zůstaň, sedni si, tak, tam nám to můžeš hlídat, kdyby nám to šlo špatně, viď? No tak se nám to zase povedlo. Na Berounce jsme zase chytli krásnýho kapra. Přes 10 kilo, viď? Přes 12 kilo. No, krásný. Máme z ní radost. Ráno jsem to tam jenom tak naslepo rychle hodil. Samozřejmě s jakou koulí? S jahodou. S tou ze včera. Co tady Martínek? Já gutil. Co tam Martínek? Sedni si. Jeho bolí koleno, on už je starý teď. Co tam Martínek včera obalil a ukázal, viď? Tak ho ukážem a půjdeme ho pustit. Krásná ryba. Pecka. Viď, Martio? Jo. Máš radost? Ale to ploute. No jo, to má nějaký bolavý, no. Ukaž tu zadní, tu má pořádnou. Teda, to je kormidlo, viď? Taky bojoval. Ve řeky. Dvakrát mi zajel do vásky, ale tačka ho tentokrát jsem vyhrál. Co jsi říkal v autě vůbec před chvilkou? Že tě život baví s tebou. Že život se mnou baví, tak to je fajn, ne? Tak budem pustit. Aha. Fotku. Fotku. Tak jo, tak ještě fotku. Další krásná ryba. Super, že to jezdí i takhle ve dne. To mám radost. Jenom tohle je teda divočák. Pořádný. Strašně silný ocasní ploutve. Krásný souboj. Hlavní asistent tady jde okolo teď. Podívejte se na tu nádheru. Berounka je na mě nějaká hodná dneska. To nemá chybu. Nádherná ryba zase. To je radost, to je radost. To mě baví. Pecka.
krásná zdravá ryba. Tak budeme ještě pokračovat, dneska vydržíme do večera a večer se rozhodneme, jestli nepojedeme už domů. Protože jsme zapomněli jeden spacák, spíme jenom v jednom a s Martinkem v jednom spacáku, tomu se říká peklo. Thank you.